z mého pohledu ta, ten prospektovaný dluhopis jako žádnou jistotu nedává. Chápu, že je dražší, že tam je víc informací a spol, ale pochopil jsem dobře, že podle vás tam není potřeba větší zapojení regulátora v té kontrole, že ta je dostatečná a že zbytek jako fakt v tom jako liberálním způsobu má být o tom, o tom investorovi? Jako, já chápu, že to není úplně jako právní otázka, tomu jako rozumím, já na druhou stranu viděl brutálně, já musím říct, že to je, já, já, jsem na to extrémně vysazený, že tady každý prázdný SPV si udělá prospektovaný dluhopis, ho do nějaký distribuce slíbí za to jako brutální fíčka a, a mě to teda přijde už alarmující, ale jako rozumím, jenom chci vědět, jestli, jestli skutečně z toho vašeho pohledu to, co dělá regulátor je jako dost. Tak ty dloupisy dluhopisy s prospektem obecně nejsou bezpečnější, ale jsou transparentní. A regulátor určitě dělá dobrou práci v tom, že jak si požaduje důsledně, aby tam veškeré ty relevantní informace byly. Jestli si je ta adresa těch informací dokáže relevantně způsobem vyhodnotit, je už věc jiná a to si obávám se, že to jako regulátor tady, tady, jako nespasí. Že prostě tady je důležitá jednak osvěta, jednak selský rozum na straně těch investorů. Takže prostě samozřejmě pokud v rámci té distribuce dochází k nějakým nekalým jednáním a, používání nějakých zavádějících nebo nepravdivých informací, to už, to už je samozřejmě problém a pokud se takováhle informace dostane k regulátorovi, tak by měla zasáhnout a tady minimálně ta veřejnoprávní odpovědnost za delikt toho distributora je na nabýledně. A ta evropská regulace s tou lokální regulací, ta je souladná? Nebo dá se říct, jako to, to, z toho to vychází? Není to tak, že na úrovni evropský, evropský by ta regulace byla přísnější, detalnější než to, co je ta česká? Tak to není. Vlastně v současné době je to čistě evropská úprava, je to nařízení o prospektu, to je gro, gro, právní úpravy veřejného nabízení investičních cených papírů. Vedle toho máme ještě nějakou implementaci v našich, v našich předpisech, ale ta hlavní pravidla jsou vlastně jednotná v rámci celé Evropské unie, potažmo EHP, takže